Fotografie nám ukazuje kanovnické domy. Jsou připisovány architektu Janu Blažeji Santinimu, je to tedy barokní architekt. Ve své podstatě se nám jejich vzhled dochoval do současné doby s tím, že opět jsme ztratili okna, která byla ven a dovnitř otevíravá. Ta okna ven a dovnitř otevíravá vznikla z postupného vývoje, protože nejdřív byla okna jenom vnitřní a v barokní době se začala přikládat okna venkovní a později se z toho stal vlastně celý konstrukční prvek, že okna byla otevíravá vnější ven a vnitřní dovnitř. Bylo to velmi konstrukčně jednoduché. Ta lampa, jo, nahoře je svítidlo, já si myslím, že už je to období elektrické svítidlo, pak jsou tady, řekněme, svítidla jakoby pouliční a podle mě to byl nějaký reklamní označník. V těch detailech na těch objektech víme, když se půjdete podívat na vstupní vrata nebo tyto dveře, tak ty jsou stále jako zachovány. Je to už období, kdy ta komunikace je vydlážděná patrně, když už sloužila jako příjezd do pivovaru.